Ahoj, jmenuji se Šárka Kuráková a jsem online marketérka, webdesignerka a fotografka na volné noze. Pomáhám především podnikatelům a malým firmám z celé České republiky. Podílela jsem se nebo se stále podílím na projektech z různých oborů, jako jsou třeba restaurace, kosmetika, kurzy tvůrčího psaní, nakladatelství nebo mentoring. Když jsem si založila živnost, tak mi bylo 21 let a studovala jsem na vysoké škole. Ta cesta k tomu podnikání ale už začala o něco dřív, a to konkrétně v mých 15 letech. Vždycky jsem byla dost kreativní člověk a tenkrát jsem si založila osobní blog, kam jsem pravidelně přispívala. V tu dobu blogování vlastně ještě nebylo tak známý jako teď a málo kdo věděl, že to vůbec existuje. Jakmile se ale blogování dostalo trošku do podvědomí lidí, tak jsem se snažila blog víc viditelnit a zvýšit jeho dosahy. Takže jsem se začala zaměřovat na online marketing a web design. Jakmile jsem se všechno naučila, tak jsem to začala zkoušet a testovala jsem, co vlastně funguje a naopak nefunguje. Takže jsem si nastavovala reklamy, spravovala sociální sítě a tvořila jsem šablony na web. Hodně mě to bavilo a jako pozitivu jsem brala a pořád beru to, že jsem pracovala na vlastním projektu úplně od nuly a všechno jsem si na něm vyzkoušela. Zakázky jsem si musela vyhledávat sama, měla jsem asi jenom 3 stálí menší spolupráce. Zároveň jsem se snažila pracovat na osobním online marketingu, abych se dostala do podvědomí lidí a budovala si nějaký jméno. Velkou výhodu určitě vidím v tom, že jsem v tu dobu nemusela tolik řešit finance, protože jsem ještě studovala vysokou školu, takže z větší části podpora šla ze strany mých rodičů. Díky tomu jsem vlastně měla dostatek času na to podnikání rozjet. Po ukončení studia jsem do osobního online marketingu ještě víc šlápla a přibližně po roce už se mi klienti začali ozývat úplně sami. Výhody mé práce vidím určitě v tom, že můžu pracovat odkudkoliv. Jsem dost časově flexibilní, jsem sama sobě šéfem a pracuji na něčem, co je moje. Vzhledem k tomu, že jsem dost velký introvert, tak díky podnikání jsem i získala docela sebevědomí v komunikaci, která mi dřív moc nešla. A ze začátku jsem se o všech schůzek a toho hovoru docela dost děsila, ale teď už to beru tak nějak jako, že to je součástí té práce a už to beru, že to je přirozený. Taky jsem ráda, že jsem díky práci poznala spoustu podnikatelů z různých oborů a někteří z nich se stali mojí velkou inspirací. Moje práce má samozřejmě i pár nevýhod, ale vždycky je to tak jednoduchý. Je potřeba tomu věnovat spoustu času, takže podnikání už se stalo součástí mýho osobního života. Do dneška jsem se vlastně nenaučila oddělit osobní a pracovní život, takže se často stává, že některé pracovní věci řeším i ve chvílích, které trávím s rodinou. Časově flexibilní sice jsem, ale někdy se stane, že je potřeba pracovat i 12 hodin denně. A co se týče dovolený, tak si musím dostatečně dopředu naplánovat, aby všechno fungovalo bez mý přítomnosti tak, jak by mělo. Ale určitě toho nelituju, jsem ráda, že moje práce je součástí mýho života, protože to je něco, co mě baví. Co bych určitě ženám doporučila, pokud se chtějí vydat do světa online marketingu, je to, aby se sebevzdělávali a vytrvali, protože úspěch nepřijde hned a bude to chviličku trvat. Dál, aby si zkoušeli všechno, co jde na vlastním projektu, protože za mě je tohle to nejlepší způsob, jak se něco naučit a otestovat, co vlastně funguje a co nefunguje.